Některé dveře by měly zůstat zavřené, teď už to vím. Přestěhovali jsme se do starého domu na kraji města. Byl velký, měl vrzající podlahy a nekonečné chodby, ale byl levný, takže jsme s manželkou nemohli říct ne. Jediná věc, která mi přišla divná, byl sklep. Byl obrovský, vlhký a měl dvoje dveře. Jedny vedly ven, druhé. Ty byly zazděné. Co myslíš, že za nimi je? Zeptala se moje žena, když jsme poprvé procházeli dům. Možná jen starý sklad, odpověděl jsem, i když mě samotného to znepokojovalo. Proč by někdo zazdíval dveře? Co bylo tak důležité, že to muselo zůstat zavřené? Jednou v noci, když byla moje žena pryč, jsem to nevydržel. Vzal jsem kladivo a začal do té staré cihlové stěny mlátit. Cihly se drolily, prach se zvedl do vzduchu. A pak jsem uviděl rukojeť. Se srdcem až v krku jsem uchopil kovovou kliku a otevřel ty prokleté dveře. Za nimi byla temnota, dlouhá úzká chodba, kterou neosvětlovalo ani světlo mé baterky. Zdálo se, že pohlcuje světlo. A pak jsem uslyšel kroky, ne moje, kroky něčeho jiného. Přibližovali se. Zavřel jsem dveře tak rychle, jak jsem mohl, ale ne dost rychle. Něco se pohnulo. Cítil jsem to. Něco, co bylo roky uvězněné. Něco, co teď bylo venku. Od té noci se v domě dějí podivné věci. Někdy se v noci budím a slyším šepot ze sklepa. Dveře, které jsem otevřel, se už nikdy nepodařilo zavřít úplně. A někdy, když jdu kolem schodiště dolů, mám pocit, že na mě někdo hledí. Zpoza těch otevřených dveří.